Strana 16, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. No, vidím zde spoustu příkladů na opakování násobení a dělení. No, tak z toho uděláme matematický diktát. Zavřít oči. Máme. A počítáme. Doufám, že to budete mít rychlejc než já. 8 x 3 rovná se 24. 20 děleno 4 rovná se

8 rovná se 7. 7 x 6 rovná se 42. 21 dva. děleno 3 rovná se 7. Tak, teďka oči otevřete, prohlédněte si první příklad, vypočítejte v hlavě takže tady máme příklad závorka 92 minus 74, konec závorky děleno 9. Tak. Děleno 9 rovná se 2. 92 minus 74 minus 70, 22 minus 4, 18, děleno 9 rovná se 2. Druhý, 8krát závorka 94 minus 89. Rovná se 40. Nejdříve závorku 94 minus 89. 94 minus 80, 14. Minus 9, 5. 8 krát 5 rovná se 40.

Tak, stíhali jste? No, tady jsem vás nešetřil, tady jsem vám chvíli čas dal pro jistotu. Všechno zkontrolujeme. Ano, máme to dobře. No, tu násobilku, to musíte umět, jako by, když byče mrzká. Takže jestli jste nestíhali, tak s tím ještě něco udělejte, něco ještě vypočítejte.